Krásný den. Vítám vás u tohoto videa, nebo mini přednášky, nebo prezentace. Jmenuji se Petra Johansson a spolu se podíváme na to, jak točit videa, která přitahují vaše srdcové klienty. Připravila jsem si pro vás takovou mini prezentaci, takže já jdu nasdílet a vrhneme se na to, abych vás nezdržovala. Takže jak přitahovat srdcové klienty pomocí videa? Jak tvořit takováhle videa? Tak na to se teď podíváme. Po dnešku už nebudete tápat a přemýšlet, proč jiným podnikatelkám chodí klienti a vám ne. Nebudete si muset lámat hlavu s tím, co vašim videím chybí, proč neoslovují zrovna vaše srdcové klienty. A budete umět točit videa, která oslovují právě vaši srdcovou skupinu. Dnes vám pomůžu vydělávat si tím, co vás baví, cítit se před kamerou sama sebou a předávat to nejlepší ze sebe těm, kteří si toho budou opravdu vážit. Nebudete už mít hluboko do kapsy a dělat práci, která vás nebaví. Brát klienty nebo spolupracovníky jenom pro peníze a ne pro radost. A hlavně nebudete se cítit před kamerou trapně. Takže jak prorazit v roce 2024? Sociální sítě čím dál tím víc směřují k video obsahu. Většina úspěšných onlineových podnikatelek komunikuje pomocí videa. Umělá inteligence AI, neboli AI česky, je na vzestupu. Ale ten, kdo je na videu sám za sebe, má konkurenční výhodu. No a tohle jsem já. Herečka, režisérka, scénáristka, herecká pedagožka a mentorka. A tady v onlineu mě znáte jako trenérku komunikačních a prezentačních dovedností. Pracuji se ženami a pomáhám jim vyjadřovat se pomocí videa nebo na jevišti, aby zvládali prezentaci, aby se uměli sami za sebe postavit a aby se nebáli mluvit. A aby jim bylo před kamerou nebo před lidmi pohodlně, příjemno a přirozeně. Tady je pár citátů, co o mě řekly moje klientky. Seslala mi tě samo nebe, to je krásný. Děláte svou práci velmi dobře. Jsem vděčná za vaše vhledy, které mi změnily úhly pohledu. Petě je profesionál, který pracuje velmi rychle. Umí přijít na to, kde je ten problém a rychle a jemně ho umí odblokovat. Tak jenom, abyste věděli, s kým máte tu čest. Tak a ještě než se do toho pustíme, tak vám řeknu svůj příběh. Tohle jsem já ještě před pár lety. Bývala jsem křehule, vizuna, baletka, hubeňunka, velikost X34, když jsem přibrala, měla jsem 36. No, ale pak se něco změnilo. Úrazy, choroby a já jsem najednou přibrala 30 kg za 3 roky. Jo, tohle jsem taky. A teď si představte, jaký to je pro herečku, která byla zvyklá hrát baletky, tlačky, křihounky, postavičky. Najednou prostě selka, krev a mlíko. Nemohla jsem se na sebe dívat. V zrcadle, těžko se mi lezlo na jeviště. Hrozný bylo, když jsem si kupovala čím dál tím větší velikosti, už ne X34, ale 40 a vejš. Postavit se před kameru bylo pro mě hrozný, furt jsem schovávala špeky, břicho, nebylo mi příjemné. Takže jsem najednou stála před otázkou, co teď dál. Není mi na jevišti příjemně, není mi příjemné ani před kamerou. Tak toho nechám? Ne. Já jsem se rozhodla, že s tímhle musím něco udělat. Že přece kvůli tomu, že jsem přibrala, nepřestanu dělat práci, kterou miluji. Takže jsem se přijala taková, jaká jsem byla. S těma svýma 30 kilama navíc. Přijala jsem se se svýma špekama a začala jsem toho využívat ve svůj prospěch. Začala jsem si užívat to, že už nehraju ty křehule, ale hrdek baby. Tohle je třeba jedna z nich, tohle je fotka z představení Pařížanky, kde hraju přisprostlou domovnici a jak si to užívám. No a co mi přineslo moje odhodlání se nevzdat, ale přijmout se taková, jaká jsem a mít se ráda s těma svýma špekama a x kilama navíc. Můžu dál dělat práci, kterou miluju.
Přitahuju si úžasné klientky, protože jsem sama sebou. Prostě přijala jsem se. A pracuji s lehkostí a s radostí. Teda přiznám se, že někdy ten špek na břichu ještě schovávám, ale už to není tak hrozný, jako to bývalo. Zpátky k té umělé inteligenci. Umělá inteligence nemá vaše kouzlo. Díky videu má váš srdcový klient možnost nacítit tu vaši esenci, vaši energii, vaši kouzlo, vaši jedinečnost. Umělá inteligence jenom předá informaci. To znamená, že když vy tam dáte nějakého avatara, tak ten jenom předá informaci. Tam není to propojení, tam není vytvořený vztah. Pokud chcete prorazit, je důležité předávat něco ze sebe. A to je takové základní pedagogické pravidlo a vlastně i pravidlo komunikace. Pokud chcete někomu něco předat, informaci, někoho něco naučit, tak je důležité si s ním vybudovat vztah, protože pokud s někým nemáte vztah, pokud jste někomu ukradený a on je ukraden vám, tak neprobíhá komunikace. Tomu se říká manipulace. Jo? Ale aby mohla proběhnout komunikace, tak nejdřív musíte si vytvořit vztah. A ten vztah si vytvoříte právě třeba díky videím, kde si váš klient vás nacítí. No a říkám to pořád, kdo točí videa, má konkurenční výhodu. A známe onlineové podnikatelky, které točí videa, je například Karolína Kachyňová, nebo Alča Horová, Uklid pro klid, Natálie Greenwald nebo Ingrid Inkadach. Teď se podívejte na tuhletu fotku. Co mi můžete říct o člověku, kterého tady vidíte? Že jde na benátský karneval třeba. Tolik ne, protože vlastně mu vidíte jenom oči. Sice se říká, že oko do duše okno, ale tady nám to nestačí. A právě, že pokud nebudete sami sebou, pokud budete místo sebe cpát někam avatary, tak je to jako kdybyste měli před sebou takovouhle masku. Nebo jako kdybych já si teď před sebe dala tohle. Tak ze mě vidíte jenom kousek. Takže proto je důležité být sama sebou a točit ta videa. Teď asi přemýšlíte, proč jsem sem dala tenhle ten obrázek. No se říká, že každý dům má svého kupce. A každá z nás má svoje klienty, svoje spolupracovníky. Protože každá z nás jsme jedinečná. To znamená, že my vyzařujeme svoji jedinečnost, vyzařujeme svoji energii, tu svoji esenci, jak tomu říkám. A ta přitahuje právě ty lidi, které si přitáhnout má. Takže přesně tak, jako každý dům má svého kupce, my máme své klienty. Takže se nemusíte bát konkurence. Protože i když budete dělat obě dvě to stejné, tak to nikdy nebude to stejné, protože každá jste jiná. To znamená, že vy si přitáhnete ty lidi, které souzní s tím, co vy říkáte, jak to říkáte, jakým způsobem se usmíváte, jakým způsobem vy tu informaci předáváte. Když budete sami sebou, tak se stanete magnetem na svoje srdcové klienty. Magnetem na peníze. Prozradím vám tajemství děsně tajný, no ono to není zas tak tajný, ale málo kdo si to uvědomí. Chce to strukturu. Pozor, to je důležité. Není to o tom, že prostě si sednete, takhle vás něco napadne a takhle tam něco natočíte.